Určitě mi dáte všichni za pravdu, že i když se život zrovna nedaří a zrovna v tu chvilku to prostě nejde, tak přeci není marné žít. A vše dobré, co zanecháš, po tobě zůstává. Máte s sebou ruce? Zkuste je zvednout, ať vím, že jste tady hoši. A holky samozřejmě. Skvělý. Co ti psal, a přece krásným zůstává.